den, vážně. Vítám vás u mého cyklu, ještě to jezdí. V tomto cyklu se zabýváme železničními mimořádnostmi v našem kraji. Samozřejmě vyskytují se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud kvalitní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. A to je asi tak vše. A nyní už přejdeme k dnešnímu dílu. Přijel ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a
stanice Zábřeh na Moravě. Osobní vlak číslo 3783 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová. Pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut přijel ke třetímu nástupišti na pátém kolej. Vlak zde jízdí další. Prosím. Nádraží Valašské Meziříčí in Žilina. Scheduled departure at 5:21 p.m. Thank you.
to je pro dnešek vše. Budu se těšit v dalším díle. Do té doby, nashledanou.